Dobrý večer všem. Samozřejmě velice špatný start do utkání 0-2 během pár minut, takže samozřejmě těžko potom začínat z 0-2. Potom jsme se do toho dostali ve druhé třetině spoustu šancí, které jsme bohužel neproměnili, ale ta hra samozřejmě dostala úplně jiný rozměr. Ve třetí třetině oslabení 3-5, přežili jsme to, zvládli jsme to, kluci, co hrají oslabí, to zvládli parádně. Ještě nám to dalo šanci něco s výsledkem udělat, bohužel zase nebyli jsme schopni nějakou šanci, kterou jsme tam měli proměnit. To, pak už samozřejmě jsme to otevřeli, dostali jsme další gól a potom finální gól ještě powerplay, vyjíždíme bez bodu a samozřejmě zase máme teďka ten program jde rychle za sebou, takže máme hnedka v pátek utkání a šanci zase získat nějaký bod. Já to trošku otočím, my jsme měli dobrý vstup do utkání, rychle jsme vedli, samozřejmě to byl náš cíl, bohužel za stavu 2-0 byly šance, mohli jsme odskočit na 3-0, začali jsme hrát trošku jako profesoři, což bylo v té druhé třetině strašně znát, kdy nás Kometa mačkala a otáčela nám hru. A padl tam z toho vlastně i z toho závodu po té modrý, kdy jsme tam udělali tu chybu, padl ten gól. Myslím si, že třetí třetinu kluci už odmakali. Jo, makali, samozřejmě čekali jsme, jak to Kometa otevře a byli tam z toho ty breaky a dali jsme tam nějaký góly. No. Je škoda, že jsme to nedokázali rozhodnout dřív a že ty nervy byly až do konce. Hlavně v té přesilovce 5-3, tu bychom měli proměnit a ten výsledek si pohlídat.